české zprávy. Cizinci v Česku. Český statistický úřad uvádí, že každý osmý pracující člověk v Česku je cizinec. Cizinci tvoří 13% všech zaměstnanců a jejich počet roste. Každý třetí zaměstnanec je Slovák a každý pátý Ukrajinec. Zvyšuje se taky počet Rumunů, Bulharů a Poláků. Cizinci jezdí do Česka za lepším platem, než jaký by dostali doma. Často vydělávají víc než Češi, ale v průměru mají delší pracovní dobu. Počet cizinců legálně žijících v Česku přesahuje 500 000.